Takže zdar budec, já jdem vašeho videa. Takže dneska tady mám nějaký balík, mi přišel nějaký balík a já nevím, co to je. Takže já to nějak rozbalím výbuchem. Já nevím, jako co to je, takže budu asi překvapený, váží to 6 kg, to jsem si vyčet. Takže já budu doufat, že všechno bude klapat, protože jako byla velká škola, kdyby neklapalo. Musí klapat jak hodinky. Já nevím. No, to se s tím nebude patlo, aby to zabalil. Special. Takže tak. Jsem si dal, co to bude, protože jako šestkový, jako velký balík jsem v životě nedostal. Nenapadá mi vůbec, co to mohlo být, protože jako... Fakt nevím. Takže fakt nevím, co to je. A já to tady se nějak rozbalím. Já mám teďko Java, klasika. Ježiši Maria, to je... Ej, to je snad na mě pas. Takže jako takhle. Zabalenou věc jsem neviděl. Ty vole, to je pojot. Uhle, to bude co pořádí, jo. To je to tady rozbalu, zde ještě pižlám. Sáže to pořádného. Já mám jako ještě to je tady slepený. Uá, ty vole, Amerika, vole. Co to bylo za blázné, tak bych omotal. Musím být, já než to rozbalím, tak to budou 3 roky. A to je unboxing, zase další. Oblíbený. Takhle debuji, nejsem povolený ani díl z těchto krávků, snad bude něco super. I to je bylo skrz prázu. Ježiši, mané. Ale to asi tady, ale tady je vyšek, takže mi stačí odpájat z toho toto. Já jsem si už to zapotil úplně. Takže já se ještě podříznu toho nožem. Překvapení. Nejde, že? Nějaký pojistě, doufám, že poslal úplnou pojistě. Keci! Keci! On to si dělá pedál. No to ne. To ne. Já už je pak dělám pojistě. Teď ta bedna bez komprese. No to ne. Já nemůžu mluvit, já se na nás pečím tady. To je blázen. Normálně blázen ten člověk. Jo, a teď se o to asi budu muset nějaký já dělat, to je v pohodě. Ty vole. Já se nějak odborně rozbalím. To se mi nenapadlo, to bude jako video. Napadlo mi hodně debilej. Ale tady to je jako patné. Jo, já co?
jo, to si dělá srandu ze mě. To za nás bylo křivsalo, jak se já koukám. Protože ten tady to vyrábí, to vím. To je, jinak jsem to odvěkoval, docela hodně se mi to líbilo, tady to jádro, protože to je bez komplice 200, se nepletu. No, to je bez komplice 2,5, tady to znaku YouTube. Tam to není YouTube. Takže, určitě. Udám tady jednu někomu k zrcalovi, protože jako já to nechápu normálně, jak tady to mohl mi poslat. A mám nepochopím. Že prostě už vám dejte v odbě, a pokud v odbě nedáte, a prostě jste blázni. Protože za tady to, jako za to, já se na nezbyčím tady, to je prostě super, já pomůžu to odhojku, tady by jako, to jako fakt super. Pak mi se hnili, bylo to bez komplese, jako to první, jak to dostalo bez komplese. No to ohromnou radost. Ohromnou. No já bych se mohl kouchat si trochu lepší pelpla, protože já chvíli mi přijedu dílené smichtuky. Ne, smichtuky, já mám koupil díly tady. Bože můj. Takže to bude nějaká elektrik, ale tím se mám si dát jádu. Bože. To dostanu. Dřevě, krása. Ksiksaosan, reklama. Tady má krásný. Takže to určitě od Ksiksa. Tady Ksiksaosun, sound. Určitě mu dejte odběrat like za tady to. Aspoň jeden ten like mu dejte. Když dáte 2, tak jste super, když dáte 3, tak jste nejlepší. A když dáte like už jak videa, tak nejste lidi. Takže... Doufám, že jsem to bude líp, jo, mě tady to, mi dám ty reklamy. A já mu jednou ještě moc děkuju, hrozně moc mu děkuju. No tak je ty, rozpázu. Ty opravdu poškodil, že na to jdu opatrně. Keci. Koukněte se. Ne. Tady vidíte v sadlově. To se omlouvám. Hele, teď to vypínač mám, tady ho mám doma. To jsem si chtěl dát na fichta tady ten. Super. Tak, nejenom když se mám vypínat vypínač. Takže tady ten vypínač mám doma. Je to moc nádherný, hrozně moc děkuju Ksixelovi. Jako fakt super, já budu dát like, odběr u něj a všechno prostě. Sdílejte ty jeho videa, jako je super, jako. Takže já mu moc děkuju, hrozně moc, já tady se na něj obličím. Této, takový dodaj se už ještě jen nedostal, já moc děkuju, fakt hodně děkuju. A v Dead Boys, já budu asi brečet. Dead Boys. Moc mu děkuju.